Pražští radní schválili záměr, podle kterého by v následujících letech mohly nastat změny v hromadné dopravě hlavního města. Nově by tak mohly být zavedeny třeba autobusové spoje tunelem Blanka. V ranních špičkách by se navíc na jednotlivých linkách mohly zkrátit intervaly. U autobusů, které mají dnes interval 15 minut, tak by měly 12. Dále bychom chtěli sjednotit sobotu a neděli, aby měla stejný jízdní řád, protože v neděli se jezdí o něco méně, ale myslíme si, že do budoucna už ten pohyb lidí bude tak velký, že to nebude mít smysl. Já si myslím, že je to určitě dobrý nápad, že nám to může ušetřit čas. Asi třeba kolem nějakých jako večerních hodin to zrychlení metra asi bude určitě v pořádku. Jo, tak je to určitě super, protože hlavně ráno je to dost přeplněné. Intervaly by se ve špičkách měly zkrátit také v metru. Třeba na lince B mají soupravy jezdit místo jednou za 140 vteřin už po dvou minutách. Zlepšit by se měla i dostupnost tramvají. Připraveny jsou zatím tři projekty. Předpokládáme nejbližší realizaci do Libuše z Modřan, kam by se měla tramvaj prodloužit už zhruba do 3 let. To samé by se mělo týkat Slivence a Holině, kam se prodlouží tramvaj z Barandova. Zároveň je připravená nová tramvajová trať na sídliště na Dědině. V rámci rozvoje linek městské hromadné dopravy město plánuje také přejmenovat některé stanice metra. Ne vždy ty dnešní názvy odpovídají tomu, kde se ta stanice skutečně nachází a jak se ta stanice jmenuje. Například stanice metra Vltavská je v Lešovicích, ale ulice Vltavská je na Smíchově. Rada vzala pouze na vědomí tento dokument a pověřila ROPID, aby s ním obeznámil veškeré městské části, dopravce a další zainteresované organizace. Samotný ten dokument slouží právě k tomu, aby se městské části a samotná veřejnost dozvěděli o tom, jak by se veřejná doprava mohla vyvíjet v dalších 10 letech. Vedení Prahy navíc počítá s připomínkami, které by se ze strany veřejnosti mohly nashromáždit. Koncepci rozvoje linek pražské integrované dopravy si Pražané mohou prohlédnout na webových stránkách ROPIDu. Kristýna Svobodová, Televize Praha.